Vážení diváci, vítáme vás u sledování dalšího expresu na Metrobusu. Tentokrát ze smyčky Vápenka, který vám v blízké budoucnosti doveze přetrasovaná linka 5. Společně s rozvolněním některých vládních opatření dochází v pražské integrované dopravě k opětovnému nárůstu počtu přepravených cestujících, když před 2 týdny poprvé využilo služeb metra přes 500 000 lidí. ROPID proto ve spolupráci s dopravním podnikem a pražským magistrátem začal posilovat linky pražské MHD. Po posílení provozu metra ve špičkách tak 30. dubna došlo ke znovu zavedení noční tramvajové linky 99, posílení linek 912, 913 a 916 a také prodloužení zkrácené linky 906. Naopak denní dopravu žádné přidání spojů nečeká. A až do konce června se bude jezdit podle poloprázdninových jízdních řádů a plného provozu se dočkáme 1. září. Na Rohanském ostrově mezi Vltavou a Karlínskou tramvajovou tratí na tyto měsíce Institut plánování a rozvoje připravil výstavu o minulosti a současnosti této na první pohled opuštěné krajiny. Ať se nejedná o ostrov, v dlouhodobých plánech je část meandrů řeky obnovit a kromě výstavby výškových budov část zachovat i jako originální park. Projít se tam nicméně můžete i teď a cestou si ozvláštnit právě desetní výstavou. Krásným jarním počasím přichází opět na scénu kola. Dopravci tak vypravují své cyklobusy nebo vlaky s dostatečným prostorem právě pro přepravu jízdních kol. Například společnost Arriva vypraví do terénu až 20 cyklobusů. Cyklobusy můžete jet například na Šumavu, kde se plzeňským integrovaným systémem svezete do Kvildy, Moravy, Kašperských hor nebo do Železné Rudy. Cyklobusy můžete využít také na cestu do Plzně nebo z ní. Jezdit budou i v Krušných horách podle tarifu Duk nebo na Pardubicku v tarifu Iredo. Posílený bude taky provoz vlaku třeba na lince z Prahy do Tanvaldu nebo Rakovníka. V nedávné době si dopravní podnik Bratislava zapůjčil 18-metrový hybridní trolejbus Českých Budějovic na testování a výsledky byly výborné. DPB se tak rozhodl nakoupit celkem 50 hybridních trolejbusů, které budou část své trasy jezdit pod trolejovým vedením a zbytek na trakční baterie. Podobně je tomu tak v Praze u linky 58. Jednat se bude o 16 kusů 24-metrových megatrolejbusů s kapacitou alespoň 160 cestujících, 23 18-metrových trolejbusů s kapacitou od 115 cestujících a 11 kusů 12-metrových hybridních trolejbusů s kapacitou nad 70 cestujících. Jednat se bude o celkem 3 zakázky v celkové hodnotě v přepočtu zhruba 1 miliarda a 135 milionů korun bez DPH. Všechna vozidla budou nízkopodlažní, moderní a klimatizované. Měsíc po výluce se na trati do Hanychova bude v Liberocko-Jablonecké tramvajové síti další výluka. Jediné tramvajové trati s metrovým rozchodem v České republice se tak pomalu krátí čas. Od 7. července do 19. listopadu bude totiž probíhat výluka, při které se bude na standardní rozchod předělávat úsek mezi zastávkou Ulomu a smyčkou Bratislavice nad Nisou výhybna. Na ní naváží výluka, při které se bude předělávat úsek z Bratislavic do Jablonce. Dvourozchodné trati v centru ale zůstanou zachovány pro provoz historických tramvají. Správa železnic završila výběrové řízení na dodavatele zabezpečovacího systému ETCS pro 4. koridor v úseku Votice České Budějovice. Vyhrál jediný zájemce AŽD Praha, který tak zůstává jediným dodavatelem ETCS tuzemsku a na 4. koridor dodá systém za skoro 2 miliardy korun. Systémem ETCS je v tuzemsku zatím pokryto 255 km tratí. Dalších 206 km je ve zkušebním provozu. Dodáme, že od ledna 2025 nebudou na trati osazené ETCS puštěna vozidla bez mobilní části systému. ROPID a IDSK chystají ve druhé polovině letošního roku integraci posledního většího regionu do systému PIT. Přesný termín zahájení sice není znám, nicméně již víme, že dojde ke zrušení 68 stávajících linek a jejich nahrazení 34 novými linkami. Velkou změnou projde také spojení Prahy s Mladou Boleslaví, které bude nově zajišťovat 40 linek v souhrnném intervalu 10 až 15 minut během přepravných špiček. Zaintegrovaná ba naopak nebude Mladoboleslavská MHD, která se vyznačuje svým nesmírně složitým, ale kupodivu funkčním linkovým vedením. Minulou sobotu mohla veřejnost poprvé na vlastní oči spatřit tramvaj 14. v novém nátěru v pražské integrované dopravy.
Po autobusu SOR MB12, který můžeme vídat na linkách vypravovaných z garáže Řepy, se jedná o druhé vozidlo v tomto provedení, které Praha aktuálně má. Tramvaj ovšem byla dlouho před vyjetím ukrývaná v útrubách ústředních dílen dopravního podniku, kde se opravovala po dopravní nehodě. Novým nátěrem sice mají disponovat všechny vozidla PIT, ovšem minimálně u tramvají tomu ani zdaleka nebude, neboť se nebudou přebarvovat tramvaje T3 a 15, které dohromady díky bohu tvoří výraznou většinu pražského tramvajového vozového prášku. A to bylo z dnešního Expressu vše. Těšíme se na vás u dalších videí a zatím ahoj! We'll be right back.